Zombie se vrací. Ano, ano. No čau, tady Peťa. No čau. Čau. To jsi no? Ty, Honzo, čau, jak se máš? V pohodě. V pohodě. A já jsem tež v pohodě, já jsem uvažoval, jestli bychom nezašli zase, jak jsme vždycky chodili na hřbitovi ty pomníky vyvracet. To bylo super. Jo, jasné. Jak se tam vždycky rozvalil tím kladivem? Tak klidně, kdy já to vlítnem? Já myslím, že tak zítra bychom mohli. Jo, klidně. Vezmeš nějaké spreje ještě aj sebou? Jo, jasné. Hlavně ty židovské, víš, že bychom zhanobili a tak. No, no. Ta v kolik? Co? Tak v 7? Sedm před branou. Dobrý. Tak jo, tak se měj, čau. Počkej, to je všecko? No. Co blbneš, vole? Co? No tak zítra v 7, ne? No, tak teď vážně, co chtěl? A kdo? Jako já? No. No na ten hřbitov s tebou zajít. Co blbneš, co to meleš, ty? Jak co to meleš, ty jsme vždycky chodili. Cože? Jak cože, ty co teďka jsme se o tom bavili do teďka. No. No tak, já nevím. Já akorát nevím, počkej, kde ty seš, nebo co? No Peťa. Peťa. Ježíš, Peťa Venkrbec. Peťa Venkrbec? No tak já nevím, s kým jsi ještě chodil na hřbitov, já jsem myslel, že jsme chodili společně. I to byla prdel, ty vole. A víš, komu voláš? No Honza a Petro, ne? No, no tak to víš, jo, no. Ale jako forek je to dobrý, ale... A teď už vážně. No tak forek, to nebyl žádný forek. Forek to byl, když jsme tam chodili vždycky. Ale co blbneš, tyjo. Já nevím, tak teď nedělej zase machra, jakože už si to nepamatuješ, tyjo. Počkej, odkud se známe teda? Odkud se to z toho hřbitova, ne? My jsme tam oba dva chodili stříkát a tam jsme to rozmácovali, ty brďo. Nějak si nemůžu vzpomenout. No tak já nevím, no tak vzpomínej. Počkej, Peťa Venkrbec. A no, co chceš, nebo no. To? Z Ostravy, ne? No má to jeden háček, já z Ostravy nejsem. No já vím, že ty jsi z Heraltíc. No, to jo. No. A i tady v Ostravě děláš, ne, Ježíšmarja? No, dělám. No, tak v čem je problém? Hele, na rovinu se tě zeptám. No? Kdo ti dal moje telefonní číslo, ty zmrde? Ale tak nenadávej mi. Můžu se tě na něco zeptat já na rovinu? No? Znáš Radio Helax? Radio Helax? Ty vole. Máte s někým nevyřízené účty? Pošlete nám jeho telefonní číslo na funus@helax.cz. My se už postaráme o zbytek. Pak už jen čekejte, až se zombie vrátí.